Jako přemýšlím nad tím, jestli to dát dovnitř do dlaně, anebo z vrchu. Ale obávám se, že předklepávat si to nebudeš moc. Tyjo, to je tvrdý, počkej chvilku. Ježiš, ty, no tak je. Určitě. Co to je za číslo bytu, tady ten váš? A tady by měla jít elektřina, takže... Tady to rozsvítit, ne? Tady se dá rozsvítit to... Krásný dvojpokový byt. Kam to neseš, Roberte? Ukaž to. Dobrý. Tak to je dobrý. To je dobrý. To jsou busty, ty vole. Škoda, že to mají bourat. Mohlo by to tady být pěkný, jako takový prostě berlínský, pěkný městský skvot. Mohlo by se to tady vysázet, všechno vyčistit, dvorek udělat hezký, hospůdku. Já myslím, že by to fungovalo, no. A bohužel akorát oni tady postaví tohle a to pak stejně fungovat nebude, protože se na to každý vysere tam chodit, no. Nechápu, no. Já ti něco povím. Ten starý barák má svoje kouzlo. To je kouzlo těch starých Pavláče tady, jako víš, jako. Grill, muzika, kamarádi, sousedi tady hned přijdou, že jo? Pivečko, pokeceme, zasmějeme se, pohoda. Čau. Tady se lidi zdravějí, to není jako na starém městě nebo na Letní. A tady to vypadá hrozně opuštěně, tam jsem zkoušel. Tak to vypadá, že taky je luxus, ale nesvítí ta elektrika, kdo má elektrika? Ty krávu. To je taky pojíčka tady. To je samolepky. Nálepky. To je dobrá zvíjeka. To je ještě doba, kdy se hokej neholili. Pro mě osobně ten prostor tak je jakoby konečně v životě jakoby moment, kdy si můžu realizovat prostě věci, kterých mám plný notes a nebylo kde a nebylo jak. Uvidíme, co to přinese, no. Třeba to nepřinese nic, jako. Podíváme se na Stanleyho. On tady není, ty vole. On tady není. To je smůla. To jsou věci divokého mládí, to jde mimo mě, víš. Já, starý pápada, se nemůžu zajímat o věci ještě mladých holkokrevných hlav. A rodiče obžalovaných jsou zde? Omezená kapacita míst je 21, 19 míst ještě je volný. 16, 17, 18, tady pán končí 19. Ale tam se nemůže natáčet, jo, až po pauze. Dobrý večer, dámy i panově, máme tu gości z Prahy, Roxor Vysočany, posílá zás na všechny strany, mikrofony připravený, všechno máme nastavený, když ne buzení, nočního klidu, migrace zvěře, křik a běs, R-O-X-O-R! On za to nazval Chrám svobody, no tak uvidíme, jako. Tyhle, tady je zase věcí, z toho se stalo zase normální skladiště. To je příšerný. Opravdu teda, opravdu jako,